nějaké zvukry. Máte hlad, máte chuť, máte oči na stopkách a dobrou náladu. A jste zvednuli ten správný program. Máme tu pět odvážovců se řecem na dlaní, nápady na dobrou baštu a odhodlání se utkat o výjimečné odměny. Mají své tajné kuchařské recepty, ale podaří se jim to dnes uklonit? Ano, to je vaše prostředno. Tak si pojďme tu naši partičku představit. Pondělí vařil mistr Tobě, pěkně jsme se u něj naštěvili bubky a Tobě zvořil Tobých 15 bodů. Úterý nám své kuchařské umění předvedla Lady Naty. Její vlastnoučně vypasované činy babičky nás pálí ještě ten. Lady si vyvařila úvodních 16 bodů. Ve čtvrtek se v plně nachovíme k ránu vizetu Kiki. Jsem pak zvědavá, jestli mi jíte se bude taková pecka jako to furčvaní. No a v pátek s nám předvede místní pepelky. Machuje, že je vorec přes maso, tak uvidíme, co uplní. No a konečně se dostáváme k dnešku. Dnes nás pohostí Míša, takže roličky, roličky a pojďme na to. Tak to je pecka, na to se těším. Bože, co je to za blbec, co budu dneska držet dietu? No to snad ne, zeleninový předkrm. Doufám, že tam nebudou zase čili papričky. Ty jo, mořský body, ty fakt miluju. Tak šup ke stolu. Měl jsem rád se jich a nedává se do polévky zeleninu. To je stejný
Akorát mi chyběla taková chybící kulička hrášku na upřed krmu.
a mohla dát i dohrášku. Zábava ušla, akorát jsem se strašně spotil. A jak mě nedala potom ten recept na desert, to mě naštvalo, proto jí dávám 4 body. A teď Kiki přijde. Přichází, aby nám zhodnotila dnešní večer. No, za mě teda úplná katastrofa. Přetrm, ubohý, polívka totálně přesolená. Ta vrtající chobotnice na mě dojem fakt neudělala chodo zábava. To si jsem pozvala snad půl vesnice. Ale musím jí pochválit ten dezert. To kakao tam bylo úplně cítit. Takže za mě jeden bod! No a poslední hodnotící mě na týta. Kolik dáš místního týdace bodu? Tak, jako předkrm, lepší předkrm jsem fakt neměla. Nikdy. Úplně bombastický. Polívka, nádherný tvar těch nudlí, to fakt ocenuju. Ještě, že jich mám pár na tričku, se těším, až je doma zčíhnu. A zábava, jo, super, takhle jsem se dlouho nezatancovala a má to doma strašně hezky čistý. Jako takhle bych taky chtěla mít doma uklizeno. A proto dávám ještě plných 10 bodů. Takže Míša se vyvařila nádherných 17 bodů. Moc děkujeme našim soutěžícím a příště se můžeme těšit na Kikču a její dezerty. Super školní rok a tady vám předáváme i dárky.